rozhodnout takovýhle zápas a proto se také oba celky ve druhém poločase mnohem víc snaží střílet. Ale já bych řekl, že je ta střela... A šance a gól! Vyrovnáno 1-1. Nástřel Jiřího Novotného na Stanislava Bejdu znamená vyrovnání. A je to přesně v čase 10.39, tedy ještě něco přes 9 minut zbývá do konce druhého poločasu. To byla krásná předávka od Jirky Novotného, krásný nástřel. A Sanda Bejda, který ho vlastně pick-upou vypustil, nepohlídal se na zadní tyče a zkušeně to doklepnul. Ale Jirka Novotný prostě předložil nádherný volon. To byla krásná akce a vlastně Sandu Bejdu tam hledal. Ondřej Knobloch, ale já jsem předpokládal, že stále více se bude zapojovat do hry z hostujícího pohledu Tomáš Meller. No a podívejte se, to je neuvěřitelný moment. Tomáš Meller si šel pro balon, který srazil do vlastní branky Marek Kopecký. A jestli ten předchozí gól střelený Erapakem Chrudim byl nešťastný z pohledu Slavie, kdy si vrazil balon do vlastní brány Pašeku, tak tohle byl tedy vlastňák, jak se patří. Marek Kopecký se chytá za hlavu, jak vůbec bylo možné, že takovýmhle způsobem dostal balon do branky. No, on tam šel hodně na dlouhou nohu a vysloveně možná jako i zkrát, protože bylo vidět, že Tomáš Meller si řve. A pozor, Max, poslední 3 sekundy. Je tady konec druhého prodloužení a poprvé v semifinále letošního play-off uvidíme pokutové kopy. Kosinovi. Jan Kosina, jeden z nejmladších hráčů Slavie Praha, může rozhodnout. 5-3, respektive 4-3, když Kosina dá, Slavia vybojuje další zápas a je to tak. Slávisté porážejí Erapak Chrudim v penaltovém rozstřelu ve třetím semifinále a Erapak Chrudim se ještě jednou vrátí do této haly. Nestačil už Kroulíkovi míč vrátit před prázdnou branku, tak teď si v celku mohli odechnout. Ale my tady máme místo toho první branku Matěj Kracman. Je tím hráčem, který z pravé strany trošku překvapivě, ale pro jeho tým o to radostněji, prostřel Mellera z poměrně velkého úhlu. Míč se opřel o tyč a skončil v síti, takže 10. minuta, Matěj Kracman a Selb vede 1-0. Pár vteřin, kdy Chrudim bude hrát v oslabení, ale bohužel pro domácí přichází gól. Tak. V samém závěru oslabení našel hrdina Pergla, který díky tomu, že se trošku přeci jen se rozpohyboval v té útočné fázi, tak hrdina se ocitl na zadní tyči osamocený ve 25. minutě, tedy Selb vede 2-1. Zápas se musí líbit, má to náboj, protože domácí, až jsou velkým favoritem, tak prohrávali. Teď Knobloch rozjel akci, po které Bejda posouvá míč na Kracmana. A podívejte se, z jakého úhlu Kracman skóruje. Takže skóre 1-3. Se trvávají na svých pozicích již 2 až 3 minuty a diváci skandují, my chceme gól. Tak. Pozor, teď se hrdina žene před prázdnou branku. Do šance ho poslal Holeček a ve 38. minutě je stav 4-1. A teď už to s domácími nevypadá vůbec dobře. Ty byl dvakrát úspěšný Matěj Kracman, jednou Pergl a ve 38. minutě pečetil skóre Martin Hrdina při powerplay domácího týmu do sítě chrudimského celku. Takže my sledujeme hráče, jak si podávají ruce. Utkání